Ahoj všichni, tady je Tomáš. Vítejte zpátky na kanálu Úžasný svět záhad a já doufám, že máte krásný den. Dnešní video se jmenuje Záhady ze světa. Nedávno objevené. V tomto díle vám přiblížím tři nedávné nálezy velice zajímavých artefaktů. Prvním z nich je vikingský tajemný olověný předmět, na kterém jsou současně pohanské runy a křesťanské kříže. Poté novinka, která přepsala historii Amazonie v podobě objevených stovek opevněných sídlišť. A nakonec, co odhalil CT scan u egyptské mumie pojmenované Zlatý chlapec. Vikingský artefakt proti kletbám. Ve Skandinávii je stále možné najít zajímavé runy. Při vykopávkách ve švédském Norrköpingu archeologové objevili neobvyklé runy, které byly zřejmě záměrně vytvořeny na ochranu před temnými zlými silami a kletbami. Víra v sílu kouzel je stará a stále existují lidé, kteří si myslí, že kletby mohou pořádně zatopit a znepříjemnit život. Slovo runa pochází ze staré norštiny a znamená tajné vědění a moudrost. Skutečný věk a původ runy je však stále zahalen tajemstvím a odborníci se zatím marně pokoušejí prolomit tento rébus. Mezi runami a severskou mytologií existuje velmi silné spojení. Sám velký severský bůh Odin byl považován za otce run. Vikingové věřili, že runy byly vytvořeny, když je jejich bůh Odin nabodl na strom kosmického světa jménem Yggdrasil v naději, že získá tajné znalosti. Runy byly používány jako prostředek komunikace, psaní, věštění, ochrany a sesílání kouzel. Někdy se předměty s runovými nápisy používaly i pro lékařské účely. Zajímavé a méně známé je, že vikingové používali runy jako dnešní moderní SMS. Posílání krátkých textových zpráv pomocí run byl běžný a praktický prostředek komunikace. Při vykopávkách na poli v Östra Enebi poblíž zmíněného švédského města Norrköping našli archeologové v místě, kde kdysi stávala fara, těžký olověný předmět. Výzkum odhalil, že na tomto záhadném předmětu jsou vyryté dohromady kříže a runy. Těchto pět řádků, které obsahuje, na kterých jsou tyto symboly, je obtížné vysvětlit, ale zdá se, že texty říkají něco jako bezpečně uniknout před kletbami. Archeologové se domnívají, že objekt sloužil jako určitá forma ochrany během středověku a že jde o velmi neobvyklý nález. Badatelé v areálu vykopávali 2 týdny a objevili středověké mince a keramiku, přičemž vykopávky pokračují i nadále. Tento zajímavý artefakt ukazuje, že pohanské a křesťanské symboly ve Švédsku po dlouhou dobu existovaly společně. Opevněné vesnice Amazonky. Dlouho se předpokládalo, že velká část Amazonie byla neobydlená, protože lidé nechtěli žít daleko od velkých řek. Překvapivý objev však odhaluje, že v deštném pralese byly stovky vesnic a oblastí, o kterých se věřilo, že byly bez lidských osídlení. Skutečnost je taková, že byly domovem prosperující populace, čítající až 1 000 000 lidí. Deštní prales byl domovem různých komunit mluvících různými jazyky, které měly vliv na životní prostředí kolem nich. Vědci použili satelitní snímky k nalezení archeologických nalezišť v horní části amazonské pánve Tapajós. Odborníci našli pozůstatky opevněných vesnic a tajemných zemních děl, zvaných geoglyfy, lidmi vytvořené příkopy podivných čtvercových, kruhových nebo šestiúhelníkových tvarů. Vědci stále neznají účel těchto zemních prací, protože některé nevykazují žádné známky obsazení. Je možné, že byly použity jako součást ceremoniálních rituálů, avšak důkazy o tom zatím nejsou. Na základě analýzy pozůstatků dřevěného uhlí a vykopané keramiky vědci odhadují, že 1800 km dlouhý úsek jižní Amazonie byl nepřetržitě okupován od roku 1250 do roku 1500 lidmi, žijícími právě ve zmíněných opevněných vesnicích. V regionu mohlo být mezi 1000 až 1500 uzavřenými vesnicemi a 2/3 z těchto lokalit se dosud nenašly. Zajímavé je, že mnoho z těchto starověkých vesnic bylo nalezeno poblíž nebo uvnitř geoglyfů. Výzkumníci se domnívají, že byly propojeny sítí hrází a některé byly důmyslně postupně stavěny po mnoho let.
Objev těchto opevněných vesnic a zemních glyfů přepisuje starověkou historii Amazonky. Zemní práce byly pravděpodobně provedeny během sezónních such, což umožnilo mícení lesů. Suší oblasti měly stále úrodnou půdu, kde by farmáři mohli pěstovat plodiny a ovocné stromy jako paraořechy. Existuje běžná mylná představa, že Amazonie je nedotčená krajina, domov rozptýlených nomádských komunit. V tomto případě se však ukázalo jako mylná představa a zjistilo se, že některé populace daleko od velkých řek jsou mnohem vyšší, než se dříve předpokládalo. A tito lidé po sobě zanechali stopy, které můžeme najít i dnes. Obrovské části Amazonie jsou archeologicky stále neprozkoumané, ale tento nejnovější objev zaplňuje velkou mezeru v historii této oblasti. Zlatý chlapec. Staří Egypťané věřili, že když zemřou, tak jejich duchovní tělo hledalo posmrtný život podobný tomuto světu. Ale vstup do tohoto posmrtného života nebyl zaručen. Nejprve to vyžadovalo nebezpečnou cestu pod světím, po níž následoval individuální poslední soud. Z tohoto důvodu příbuzní a balzamovači dělali vše, co mohli, aby zajistili, že jejich milovaný dosáhne šťastného cíle. Egyptští vědci nyní použili počítačovou tomografii CT k digitálnímu rozbalení neporušené, nikdy neotevřené mumie staré 2300 let, ve které byl dospívající chlapec s vysokým socioekonomickým postavením. Mumie zlatého chlapce, jak byla pojmenována, byla sice nalezena v roce 1916, na hřbitově používaném přibližně mezi lety 332 a 30 před Kristem v Nak el Hasai v jižním Egyptě. Ale až v současnosti jej teprve probádali, protože doposud ležela někde v suterénu egyptského muzea. Unikátní objev zlatého chlapce představoval doslova neporušenou výkladní skříň staroegyptské víry o posmrtném životě. Vědci zjistili, že chlapec byl poslán na svou poslední cestu se 49 amulety, kterých bylo 21 různých druhů, aby podpořili jeho tělesné vzkříšení. Nosil sandály a byl ověnčen kapragím, bohatým na rituální význam. Tyto výsledky poskytují jedinečný vzhled do mumifikačních postupů a přesvědčení o důležitosti hrobových ozdob během ptolemajského období. CT scan ukázal, že tělo mumie bylo rozsáhle zdobeno zmíněnými 49 amulety, nádherně stylizovanými do jedinečného uspořádání tří sloupců mezi záhyby obalů a uvnitř tělesné dutiny mumie. Mezi tyto zmíněné patří horovo oko, skarabeus, aknet amulet horizontu, placenty, uzlu Isis a dalších. Mnohé byly vyrobeny ze zlata, některé byly vyrobeny z polodrahokamů, pálené hlíny nebo fajásy. Jejich účelem bylo chránit tělo a dodat mu vitalitu v posmrtném životě. Mumie byla uložena uvnitř dvou rakví, vnější rakve s řeckým nápisem a vnitřního dřevěného sarkofágu. Chlapec měl na hlavě zlacenou masku, hrudní kartonáž, která pokrývala přední část trupu a pár sandálů. Kromě srdce byly řezem odstraněny vnitřnosti, zatímco mozek byl odstraněn nosem a nahrazen pryskyřicí, což byl běžný postup mumifikace. Sandály měly pravděpodobně umožnit chlapci vyjít z rakve. Podle rituálu knihy mrtvých starých Egypťanů musel zesnulý nosit bílé sandály, aby byl zbožný a čistý, než začal recitovat verše v posmrtném soudu duší. CT scan ukázal, že chlapec byl 128 cm vysoký, neobřazaný a bez jakékoliv jiné známé příčiny smrti než přirozenou, což je vzhledem k věku velmi nepravděpodobné. Podle stupňů srůstu kostí a neprořezaných zubů moudrosti vědci odhadují, že tento chlapec byl mezi 14 až 15 lety starý. Jeho zuby byly v pořádku, bez známek kazu, ztráty zubů nebo periodontálního onemocnění. Kolem vnějšího povrchu mumie byly věncem kapraginy. Staří Egypťané byli fascinováni rostlinami a květinami a věřili, že mají posvátné a symbolické účinky. Kykice rostlin a květin byly umístěny vedle zesnulého v době pohřbu. Tím samým způsobem to bylo provedeno například u mumí králů Nové říše, Ahmose, Amenhotepa I. a Ramzese Velikého. Zesnulému květiny nosili lidé pravidelně při každé návštěvě mrtvých během svátků, jako to děláme my během dušiček, které jsou nyní za pár dní. Amulety jsou důkazem široké škály egyptských přesvědčení.
Například zlatý list jazyka byl umístěn do úst, aby se zajistilo, že chlapec bude moci mluvit v posmrtném životě, zatímco amulet se dvěma prsty byl umístěn vedle jeho penisu, aby chránil balzamovací řez. Uzel Isis měl využít sílu bohyně Isis v ochraně těla. Pravouhlý amulet měl přinést rovnováhu a vyrovnání a dvojité sokolí oko a pštrosí chocholy představovaly dualitu duchovního a hmotného života. Uvnitř hrudní dutiny byl nalezený zlatý skarabeus, jehož kopie věci vytiskly 3D. Tento srdeční skarabeus je zmíněn v kapitole 30 knihy mrtvých. Byl důležitý v posmrtném životě při posuzování zesnulého a vážení srdce na peří bohyně Mát. Srdeční skarabeus měl umlčet srdce v soudný den, aby nevypovídalo proti zesnulému. Byl umístěn do dutiny trupu během mumifikace, aby nahradil srdce, kdyby tělo bylo někdy zbaveno tohoto orgánu. A to bylo pro dnešek vše, přátelé. Já doufám, že se vám video líbilo a že jste zase o něco chytřejší. Pokud ano, tak mu prosím dejte like a sdílejte to se svými přáteli. Můžete napsat do komentáře svůj názor, která z těchto záhad nebo nových objevů vás nejvíce zaujalo. A kdo nejste přihlášený k odběru tohoto kanálu, tak nezapomeňte kliknout na odběr a také na zvoneček, aby vás to ihned upozornilo, jak vyjde nové video. Já se budu těšit, že se uvidíme a uslyšíme v příštím díle. Do té doby se zatím mějte moc hezky. Děkuji všem jmenovaným za podporu, která mi výrazně pomáhá tvořit videa, jako bylo to dnešní. Jestli chcete podpořit moji práci, tak dejte videu like, napište komentář pod video a sdílejte ji se svými přáteli. Pokud se připojíte a stanete se členy kanálu Úžasného světa záhad, tak na vás čeká již nyní 14 exkluzivních videí. A v každém měsíci jedno skvělé video navíc plus další bonusy. Nezapomeňte navštívit e-shop s merchem, kde najdete trička, plakáty, hrníčky, mikiny a jiné předměty spojené s mým kanálem. Děkuji všem za podporu. Mějte se zatím hezky.